Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Zakladatel a předseda České astrologické asociace Antonín Baudyš mladší a politolog Daniel Solis se pokusí nahlédnout pod pokličku konspiračních teorií. Co to vůbec je konspirační teorie a jaké to je být konspiračním teoretikem? Mohou vůbec konspirační teorie něco ovlivnit anebo změnit? A existují vůbec nějaké případy, kdy byla konspirační teorie potvrzena? U mě ten zájem o konspirace sice asi spustilo to 11. září jako nejviditelnější událost toho konspiračního typu. Nicméně od toho roku 2003 do letoška já se těma tématama do té míry jakoby přesytil, kdy jsem jakoby sledoval, co se tu děje na planetě špatně a odkud to vychází a proč, že já jsem pak začal sledovat něco, na co mě decentně upozorňovala i moje žena, že ten zájem o konspirace mě jakoby stahuje určitým způsobem pod vodu. Jo, protože jakmile dávám pozornost špatným dějům, tak ono je dosti nesnadný mít hlavu, svoje myšlení, vidění světa a druhých lidí a svých vztahů a sebe sama nastavený jakoby pozitivně a růstově. Jo? Takže já bych byl nejraději, kdybych to třeba i dneska do nějaký míry mohl ukázat veřejnosti, že v těch konspiracích ve skutečnosti už nelítám, protože jsem si našel cosi jako druhou stranu toho, jo? A to není zabývání se tím, co je tady prostě špatně a proti čemu je nutný bojovat, ale moje velká touha zabývat se tím, co je v nás dobře, co je na nás, na společnosti a na téhle planetě krásný. A představa, že v okamžiku, kdy si každý budeme jakoby vědom toho, ať už světla v sobě nebo krásy v sobě, tak to světlo a dobro v nás jakoby roste. V té chvíli se i ta společnost jako celek může začít určitým způsobem jakoby rozsvěcet, otevírat hezkým vlastnostem, jako je důvěra a spolupráce. A ruku v ruce s tím ten zájem o konspirace se stane úplně jakoby zbytečný, protože to je to, co dělá někdo jiný. Jo? My nejsme ty lidi, co dávají do žvejkaček aspartám a kyselinu citronovou uměle vyráběnou prostě se aflatoxínama do všech limonád. My nejsme ty, kdo vypustili ropu záměrně do Mexického zálivu proto, aby udělali biznis na tom, že ji potom budou čistit. Prostě já ztrácím potřebu zabývat se tím, co dělají druhý lidi, anebo tím, že někdo něco dělá špatně, protože je mnohem prostě produktivnější zabývat se tím, co já bych měl dělat správně. Jo? Moje jakoby vysvětlení toho, proč tady konspirační teorie existují, vychází z mého přesvědčení, že to, co se na planetě, ať už v současnosti nebo v minulosti, odehrává, je boj o energii, po případě o energie i ve smyslu nerostných surovin. Ale energie je pro mě něco, co souvisí i s autoritou, mocí, vlivem, přesvědčováním. Prostě boj o energii. Jo? Dalo by se říct, že všechny živý organismy hledají energii, ať už v podobě jídla, sexuálních zážitků, toho, že energii nevydáváme, nemusíme ji vydávat prostě námahou a tak dál. Až na to, že ten boj o energii, když se děje otevřenými prostředky, tak v podstatě nemá šanci, jo? Protože boj o energii je samo o sobě něco, co je chyba.
Jo, my bychom všeobecně živé organismy tady na planetě měly fungovat v režimu energetického jakoby samozásobitelství. Jo? Ale namísto toho jednotlivci, organizace, národy či celé kontinenty hledají způsob, jak tu energii získávat od někoho jiného. Jo? A tohle je, domnívám se, velice neblahý modus operandi, který jsme zatím jako společnost a planeta zatím ještě nezvládli nějakým způsobem reflektovat jako nějaký zdroj v podstatě četných neštěstí, jakoliv to pokládám za věc natolik elementární, že z mého pohledu by o tom měla být prostě už výchova na základní škole, protože ten boj energie se děje i ve vztazích muž a žena, rodiče a děti a tak dále. Ale zpátky ke konspiracím. Právě proto, aby ten boj o energii mohl být efektivní, tak on probíhá skrytě. Jo, on nemůže probíhat otevřeně, protože v tu chvíli by skončil, byl by prostě odhalen. Jo? Proto se dějou takový nesmysly, jako že se udělá invaze do Afghánistánu, ačkoliv Afghánistán nemá nejmenší souvislost s 11. zářím. Záhy na to se udělá invaze do Iráku, kde ta souvislost není zase vůbec žádná, ale nám jakožto světový veřejnosti je to prezentováno jako něco, co bychom každý měli chápat, že když prostě spadly dvojčata, tak je nezbytný obsadit Afghánistán a honit tam chudáky po horách. A to, že naše média v podstatě za celých těch 11 let nevznesli jedinej cudnej dotaz, jak je to jenom možné, že my posíláme do Afghánistánu vojáky, když žádnej terorista, únosce z Afghánistánu nepocházel, to byly většinou prostě Saudové a Egypťani. Jo? Mm-hmm. Tak tohle je pro mě jeden z dokladů toho, že ten boj o energii probíhá způsobem, který je na jednu stranu zvláštně sofistikovaný a nenápadný, a na straně druhý při vznesení určitých jakoby téměř dětsky naivních dotazů, proč Afghánistán, se ten boj o energii naprosto jakoby demaskuje, jo? Že tady jde prostě o jiné věci. Navíc se demaskuje, ty jsi to správně řekl, i komplicita, to znamená spolupachatelství, bych řekl, médií s tímto bojem. A to není boj o, to je normálně loupež. To je loupežné přepadení nějakého státu. Divoký západ. Jinými prostředky. Ale co je slovo divoký západ? Vzpomeňme si, co byl divoký západ. To, co vlastně používáme v běžné mluvě, jako si to právě použil ty, tak to nebylo nic jiného než genocida na Indiánech. Odebrání půdy Indiánům, přesně ano. Tak. A uloupení celého kontinentu, by se dalo říct, po té, co tedy byli odstraněni původní obyvatelé, nebo decimováni a uzavřeni do rezervátů, tak se tam rozmohl nějaký koloniální režim. Ten pak jakoby přestal, čímž byla celá věc vyřešená. Ale ne, protože ti přistěhovalci ovládli celý ten kontinent, nebo ty dva kontinenty, nesmíme, protože to samé se odehrávalo také pod v Jižní Americe. Pod španělskou tatkovkou, přesně tak. A od té doby vlastně ta severní část těch kontinentů dvou, abych byl všeobecný, tak provádí podobné praktiky od té doby prostě po celém světě. Někdo dokonce říkal, že ilegální emigrantství začalo roku 1492, jako vtip samozřejmě. Jo? Ale je to o tom, že divoký západ byl nakonec dobyt a tento drang na západ se nezastavil, ale pokračuje dál. A rozšířil se prostě jako nějaký virus po celém světě. A dodnes jsme svědky toho, co se děje. Jak jsi zmínil Afghánistán, Irák, viděli jsme minulý rok Líbii, nyní rok a půl to trvá již v Sýrii, již několik let se plánuje útok na Irán, který vlastně před námi stojí, bych řekl, celkem bezprostředně.
A veřejnosti to připadá jako celkem normální a tam já vidím, proto říkám, spolupachatelství těch médií v tom, co si načal. Média, a já nevím, samozřejmě, jestli ti běžní pěšáci médií jsou si vědomi toho, čeho jsou spolupachateli, nebo to dělají z čisté neznalosti, nevědomí, prostě hlouposti, bych dokonce řekl. A jestli těmi opravdovými pachateli a konspirátory jsou buď šéfredaktoři, anebo tedy majitelé těch médií, nebo jsou-li to ti inzerenti, kteří takhle tlačí na ta média. Podívejme se jen na koncentraci vlastnictví médií po celém světě. Přesně. Už to napovídá něco. A vůbec koncentrace kapitálu. Ještě bych to dokončil, teďka tuhle úvahu, sice již nehovořím o tom neokolonialismu, který má své kořeny v kolonialismu, a to můžeme říct mnohem dál, můžeme říct až k Čingischánovi a tak dále, jako k expanzionismu. Peršanům. Peršani moc nic jako nepáchali. Myslím si, že ti Mongolové tehdy vlastně Perzii dobili, vyplenili. To bylo v roce 1053, myslím, kdy úplně vyplenili Bagdád, jo, a vlastně zasadili smrtící té arabské kultuře tehdejší. Každopádně jsem to chtěl uzavřít tou koncentrací, to se přesune se do moderní doby, do dneška. Nedávno byla publikována studie švýcarská, která odhalila, že desítky tisíc nadnárodních firm jsou ve své podstatě vlastněny asi 147 korporacemi na světě. Takže my máme 147 korporací, které vlastní de facto všechny nadnárodní firmy. A to o něčem vypovídá. A teď je otázka, kdo má v rukou těchto 147 korporací, a určitě to nebude mnoho lidí, rozhodně ne, a kdo stojí za tím kolonialismem, ať už to byl kolonialismus tehdy v dobách Divokého západu a zlaté horečky a tak dále, kdy se prostě zlato těžilo, financovali se s tím jiná dobrodružství, že zase v Evropě. A kdo byl tehdy zatím a kdo je zatím dnes? A to je celkem zajímavá otázka. Není to jenom o konspiračních teoriích, je to i o historii, protože, jak říkám, historie nás učí, co zatím je. A my můžeme extrapolovat potom z toho, co se dozvídáme z té historie do dnešní doby, protože ty elity tehdy se nemohly změnit. Revoluce, pokud si připustíme, že revoluce jsou produktem právě těchto elit, to znamená vykonstruovaným nějakou událostí, cílenou jako bolševická revoluce, že všichni víme, nebo ti, kteří se o to zajímají, historici vědí, že Trocký tehdy, Bromstein přijel, měl vlak plný zlata, 20 milionů dolarů ve zlatě, zapečetín, projel přes celou frontu německou během první světové války tedy, a přes Finsko se dostal do Ruska, do Petersburgu, a odtamtud potom pořádal tu bolševickou revoluce. Leninovy kontakty s Rockefellery, přesně tak. Přesně tak, takže tyto elity nyní budou stejné, budou to stejné klany rodinné, stejné barčky, které to byly tehdy před 100 lety, před 200 lety a možná i před 1000 lety. Víme. Jako většinová společnost zpravidla nejsme schopni dohlédnout dál než na úroveň národní. Nicméně i na té národní úrovni je na místě připomenout britské impérium jakožto donedávna největšího koloniálního hegemona. A možná si na to narazil, že jak se otevírají archivy, tak se začíná ukazovat, že počínání Britů v koloniích, které my máme značně idealizované skrze prostě filmy s bílými klobouky a dámy a nedělní čaj a tak dál, si ve skutečnosti v mnohem nezadalo prostě s nacistickým režimem, až na to, že týkalo se to odlehlých teritorií, to mediální propojení nefungovalo tak jako dnes a hlavně Britové jako kdyby zosobňovali určitý zájem celého západu, a proto naše civilizace jako taková neměla zvláštní jakoby interes nebo motiv tu britskou hegemonii, ale tím de facto i ty jejich násilnosti zpochybňovat. Jo? Ale nakolik ty se ptáš, kam to vede,
a mluvíš o 147 korporacích a domnívám se, že ty korporace se budou postupně vzájemně pohlcovat, takže je možné, že to číslo se bude postupně v čase ne zvětšovat, ale zmenšovat. Pokud nepatří těm samým lidem. Dobře, no. Tak podobně se domnívám, že ta reflexe toho britského a koloniálního působení tady v podstatě ještě neproběhla. Přeto, co já tady říkám o těch odtajněných archivech a de facto zvěrstvech, které probíhaly, jak už v Africe anebo Ázii. Transvalu, já vím, na to míříš, to jsem velmi rád, že si totiž se toho dotkl, protože právě tam začíná ta role těch médií. To málo kdo ví, že vlastně původ propagandy je v období burských válek. A od té doby samozřejmě dodnes ta propaganda prodělala mnoho zlepšovacích cyklů, vývoj a dosáhla jako perfekce. Ale ano, burské války, velká zvěrstva, dvě burské války, které končily tím, jak je první nasazení použití koncentračních táborů. Takže skutečně to je momentum, které by zasluhovalo větší pozornost, ale ta pozornost je záměrně od tohoto odváděna. Protože vrhala by světlo na přítomnost, prostě ten historický odstup tam zatím ještě není. No. A mně se líbí, že si určil tu Británii jako takového toho... Zdrojšího zlá. No, to jsem nechtěl říct, ale toho v zákulisí, toho agenta v zákulisí. Je to tak. Praktiky. Ale když to tak vezmeš, tak my pořádně nejsme schopni ani dnes dešifrovat druhou světovou válku, jo? Protože ty naše vysvětlení Hitlerova fanatismu, který sfanatizoval národ, já pokládám za zcela nedostatečný. Jo? Ale, což je také záměr. Protože dějiny píše vítěz, jak se říká, tak vítěz píše ty dějiny tak, aby z toho vyšel dobře. A když si se dotkl Hitlera a druhé světové války, tak samozřejmě ten samý autor, který napsal velice dobře dokumentovanou knihu o bolševické revoluce, Anthony Sutton, tak napsal také Wall Street. Profesor ekonomie ze Princetonu, ano. Wall Street and the Rise of Hitler napsal Wall Street a Vzestup Hitlera, také další knihu. Je ke stažení na Reformed Theology, prostě ta knížka. Není nutné si kupovat, protože ji člověk stáhne online, ano. Cirkuluje po internetu. Já mám téměř všechny jeho knihy a všechny jsem si stáhl jako z internetu z Public Commons License. Prostě no, máš pravdu, že Anthony Sutton se v té jakoby dešifraci 20. století dostal pravděpodobně nejdál a tím spíše neuvěřitelný, že on snad ani do němčiny nebyl přeložen, jestli se nepletu, natož do našeho tady marginálního jazyka. Jo? No to nejsem schopen, ale divil bych se, pokud ne. Nicméně, ať už byl nebo nebyl přeložen, tak čím dál tím víc lidí o něm ví, o jeho práci. On nebyl samozřejmě také jediným, ale jeho práce byla významná. Tak a chtěl jsem říct, vzešel tak jako v povědomí v momentu vlastně kolem 11. září a tak dále, kdy vznikly ty konspirační teorie a ohledně toho, kdo byl původcem tedy toho celého útoku na Spojené státy. Tak ano. Hovořil se totiž o tom, že Prescott Bush, což byl dědeček toho posledního prezidenta Bushe, a otec toho předposledního prezidenta Bushe, jako člověk, který měl syna a vnuka prezidenty, tak byl odsouzen za spolupráci s nepřítelem podle toho Trading with the Enemy Act, to je zákon o spolupráci s nepřítelem. Byly mu dokonce konfiskovány firmy. Jeho, on byl v bankovním sektoru z Harriman Brothers. Nicméně on byl potom jako rehabilitován a bylo mu kompenzováno to zabavení těch firm. Dostal, myslím, $5 milionů poválečných, což nebyla malá suma. Že on potom páchal svoje pletichy z vesela dál a dokonce dosadil svého syna jako ředitele CIA. O jeho synovi se v konspiračních teoriích tedy... Vedou jisté pochybnosti stran tohoto otcovství? Nebo ne, to jsem nechtěl říct, ale spíš se hovoří o spolúčasti na atentátu na John F. Kennedy. Přesně tak. Protože on měl tehdy údajně a figuroval už na seznamu CIA, když to popírá, říká, to byl někdo jiný, kdo se jmenoval George Bush, tak měl vybrat ty lidi, kteří původně byli jakoby trénováni na atentát proti Fidelu Castrovi, ale tito lidi,
tyto lidé měli být použiti potom na odstranění Johna Kennedyho. Mimochodem, jeden z těchto lidí byl pozván jednou institucí tady, veřejnou, do České republiky. Já jsem byl šokován, že jsem na jednom serveru zpravodajském našel dvě interview s tímhle člověkem, co je Felix Rodriguez. A ten se dokonce vytahuje veřejně a ukazuje fotky a hodinky Che Guevary, že byl u popravy Che Guevary. Což také něčemu napovídá. Že jo? Že to byl člověk, který podle lidí, kteří tomu zasvětili svůj život, tomu pátrání po tom, co se skutečně stalo na Elm Street v Texasu, v Dallasu, během atentátu na John F. Kennedyho, tak jeho označovali jako jednoho z těch atentátníků. Účastníků. To je jedno, ale říkám vazby, Bush, Hitler, že diváky, ta historie nás tak učí navážu, a vede to až do dnes. Prostě tam, jak jsme zmínili Anthony Sísacná, tak i podle jeho biografie na Wikipedii lze ty důležité pasáže z těch jeho knížek vytáhnout. On rozklíčoval i to, že Spojené státy, respektive nikoliv nevýznamné firmy, stojící v té průmyslové hierarchii Spojených států, dodávali nacistickému Německu v podstatě až do konce války. Jak roznětky do granátů, tak jim poskytli koncem 30. let technologii na obohacování leteckého paliva, bez kteréž to technologie by nacisti vůbec nebyli schopni prostě dělat dálkové lety jak nad prostě Rusko, tak... Ano, a bylo tam spousta dalších technologií. Napadá mi umělý kaučuk, taky buna, na pneumatiky letecké a tak dále, a tak dále. Přesně tak, to byly všechno technologie, které byly dány k dispozici za velmi výhodných podmínek předválečnému Německu a tomu Hitlerovu aparátu. Já mám s druhou světovou válkou jako svoji takovou věc, která mě vnitřně žere a kterou bych si teď před diváky mohl takzvaně podříznout větev. A měli jsme v Česku pána před několika lety zemřel inženýr Wiesner, který měl přístup do krajského archivu v Ústí nad Labem. A pointa, proč mluvím o inženýru Wiesnerovi a o Ústeckém archivu, je ta, že součástí tohoto archivu byly archivní materiály, které mělo za války gestapo uložené v Děčíně. A proč o tom mluvím? Protože tento děčínský archiv obsahoval písemnosti týkající se jednotky SS Černé slunce, Schwarze Sonne, kterážto jednotka byla úzkým způsobem zaangažována do operací nacistů na Antarktidě. Jak před válkou v rámci onoho průzkumu udělaného v roce 1938 i to vymezení teritoria zvaného Nové Švábsko, Nové Schwabenland, tak toho dění, které v rámci Antarktidy probíhalo za války. A ta pointa, proč já tohle téma, které je dosti temné, v naší debatě vytahuju, je, že existuje přímá souvislost, přímý link mezi nacismem a mezi ufologií. Jo? Ale pro řadového diváka, posluchače, to zní natolik ulítle, že je přirozené, že běžnému divákovi se v téhle chvíli ta pozornost jakoby sekne. Jo? Já si nemyslím, že tady na té platformě můžeme nalézt nějaké běžné diváky. Myslím si, že pokud to někoho zajímá naše téma, tak k tomu bude mít nějaké affinity, ať už jsou jakékoliv. A samozřejmě ta UFO konspirace existuje. Existuje jedna větev konspirací, je UFO konspirace. Je tomu také věnován jako mimořádný řekl, mimořádné úsilí tomu průzkumu. Já jsem měl tu příležitost tady být s jedním štábem z Velké Británie, tedy takových zvědavců,
To byli také lidi, kteří dokonce udělali malý dokument o tom mikroskopu Reifeho, který byl v Museum of Science v Londýně. Velký speciální mikroskop, to je zase další věc, že ten Royal Raymond Rife, genius, který byl ztracen z povědomí lidského, protože objevil způsob, jak léčit rakovinu pomocí vibrace. Ale ta ufologie a ten tým Britů mě zavedl k nějakému člověku, který byl už, to byl starší pán, který pracoval někde poblíž v Letňanech, mám pocit, co to bylo, Siemens říkal tehdy, ta fabrika, že naproti byl nějaký areál, kde Němci si ho hlídali z vlčáky a že tam on na vlastní oči viděl několikrát vznést nějaký lítající přístroj, který vypadal tedy jako to UFO, ten lítající talíř. Takzvané Haunebu, ano. A viděl to jednou vzlétnout a potom, když to vzlétlo podruhé, tak to skutečně odletělo. Už to bylo ke konci války, už to nikdy více se nevrátilo. Ale on to popisoval, že tehdy měl 15 let a že vždycky se přišli podívat k oknům ti mladí, já nevím, co tam dělali, učni nebo pracovníci na těch soustruzích. Protože to bylo slyšet. Tam byla nějaká turbína, která vydávala jako specifický zvuk při tom startu. Takže to byl člověk, kterého jsem potkal, byl to Čech, a skutečně tvrdil, že viděl lítající talíř na vlastní oči. Že ten výzkum UFO a to, že to bylo v Děčíně, a to, že armáda Spojených států amerických obsadila Plzeň, kde se k tomu dělali údajně komponenty, všechno má asi také nějaký význam. Ten můj jakoby link, proč jsem tohle téma vytáhnul, je prosím tě následující. Doktor Wiesner to popsal, inženýr Wiesner to popsal detailně v knize Gambit Mahatmů, což je takový zvláštní název, ale kniha je dosti faktografická. Prosím tě, mnohé nasvědčuje tomu, že nacisté od zástupců jisté mimozemské civilizace za A čerpali technologie. Nicméně, mnohé nasvědčuje tomu, že oni od nich nečerpali pouze technologie, ale i určité jakoby ideové záměry. A nabízí se otázka, jestli celý ten projekt expanze německého národa, ať už na východ, západ, sever a jih, není prodlouženou rukou někoho, kdo na naší planetu přišel zvenčí. Jinými slovy, jestli nacisté neposloužili pouze jako užiteční idioti, vzhledem k tomu, že ve 30. letech představovali na naší planetě určitou inteligenční a technologickou špičku, tak by to bylo srozumitelné, že pokud by si chtěl někde vybrat někoho, kdo by měl plnit tvé záměry, tak si vybereš prostě toho, kdo je nejschopnější. Tak o tom není pochyb, tedy, že určitě byli užitečnými idioty. Já samozřejmě se na to dívám pragmaticky zase, tak že zvažuji jenom fakta a na toto faktum jsem já nenarazil, ale určitě posloužili výrobcům zbraní, zbrojnímu průmyslu a to nejen tedy německého, ale samozřejmě národního, protože to vždycky byla doména jaksi nadnárodní. Jo. Taky podíváme-li se na IG Farben, tu firmu interesnického, tak vidíme, že ty firmy sice byly rozděleny na Hoechst, Bayer, BASF a tak dále. Novartis. Ale že existují dodnes a prosperují a představují de facto Fortune 500 tady na světě. Takže já chápu, kam míříš ty, protože jsme si řekli, že ta ezoterika je tvoje parketa. Já zase jako student konspirací. Vím, že dokonce existuje konspirace právě, která předkládá veřejnosti hrozbu z vesmíru mimozemskou a že to je zase jen jakýsi instrument k ovládání
k dominaci vlastně populace. Ty narážíš strachem. Na svědectví Wernhera von Brauna, de facto strůjce nacistického raketového průmyslu. Ano, mohu i na to narážet, přesně tak. Zdárně potom půjčili Američané a bez kterého oni by svůj raketový program nemohli postavit. No, mohu to doplnit. Určitě. On totiž před válkou pracoval ve Spojených státech amerických. On potom narukoval do armády, on pracoval v takzvaně americkém, tedy americkém, myslím, Spojené státy americké. Ano. Výzkumu, byl na vojenské základně, nevím které, takhle z paměti. A omluvil se teda, že musí narukovat do války, pokračoval v Německu a po válce se vrátil tam, kde předtím působil. To jenom tak na doplnění. Ano, jinými slovy, nemusel ten jeho transfer z poválečného Německa do Ameriky být tak složitý vzhledem ke kontaktům a tak dále. Tohoto tématu se týká celá takzvaná operace Paperclip. Vytažení více než 300 špičkových věců do Spojených států. Ale prosím tě, proč o tom mluvím? Protože v mé optice ta nacistická snaha o ovládnutí světa jako kdyby určitým způsobem pokračovala v podstatě až do dnešních dob tím, že právě Spojené státy jakožto nový planetární lídr ukončení druhé světové války dostalo Spojené státy právem a zaslouženě do pozice planetární. Samozřejmě, jedničky, která jiná velmoc použila jadernou zbraň, aby ukončila druhou světovou válku. Vystřídali Brity, kterým se kolonialismus rozpadnul pod rukama, že ano? No, otázka je, jestli náhodou nehrají právě jenom takovou zástěrku pro to britské impérium, které pokračuje prostřednictvím té záležitosti Spojených států, ale to je taková moje osobní konspirace. Domněnka, nicméně pro mě na tom podstatné, že ta snaha lidstvo si podrobit a lidstvu vnucovat různé omezující představy, jako je například to, že v Indii máš problém si pořídit rýži, která by se přirozeně množila, protože ji nahrazuje rýže na vychcípání obyvatelstva, kterou když zasadíš, tak ji z nic nevyroste. Killer seeds Monsanto. Geneticky upravená rýže. Které patří bývalému ministru obrany Rumsfeldovi, mimochodem, je tam akcionář Monsantu, Donald Rumsfeld, ano, to se vracíme k té koncentraci kapitálu, ale prosím, pokračuj. Prosím tě, tak v mých očích, jako kdyby ten nacismus nikdy neskončil a tím, že už není takhle jakoby konkrétní a jasně uchopený, tak tím snáze může operovat na určité jakoby celoplanetární úrovni a v mých očích tím jeho smyslem, jako kdyby bylo, nebo když to pozoruješ, tak nemůžeš dojít k jinému závěru, že to, oč tu běží, je určitá válka proti lidstvu jako takovému. Jo? Já tě sleduji, protože souhlasím s tím, co říkáš. Zajímavou knihu, na kterou bych tady poukázal, jsem se vydostala do ruky od autora žurnalisty ze CBS, který ještě lítal na Spitfirech jako novinář a někdy tady držel taky, když bylo potřeba tu zbraň v ruce. A to byl Paul Manning a ten napsal knihu, která je také dostupná online, bych řekl, volně. Ta se jmenuje Bormann. Nazi in Exile. Máš na mysli Martina Bormana. Ano, sekretáře strany. Tajemníka, tak. Ano. Tak a děkuju, tajemníka, přesně tak. A je to o tom, že vlastně ta buňka nacistická fungovala dál v Jižní Americe, ale než se přemístila, tak veškerou tu svoji ekonomickou moc, která byla velká, protože oni samozřejmě měli k dispozici nejen falšované bankovky britské, spoustu zlata, a které nainvestovali do firm, tak ji rozptýlili na mnoho stran po celém světě, že investovali do firm. A pak vlastně toto impérium ekonomické spravovali od někud z Chile, Brazílie, Argentíny, kde se pohybovali a spravují ho dodnes. Jde to tak daleko, že dokonce existuje takový think tank, jmenuje se to German Marshall Fund of the United States, Marshallova
nadace tomu říkají česky u nás, kde dělal Alexandr Vondra, náš současný ministr obrany, dokonce nějakou chlapec, praktiku. No, on s tím zbrojním průmyslem jako byl spjat úzce od jak živa. Já jsem dokonce to slechl, to nemám ověřené, že jeho sestra nějaká Šťovičková pracovala pro Mototechnu ještě za minulého režimu ve vývozu československých zbraní do států jako Líbě. Někdo Sýrie. Se o tom musí starat. Takže jako je vidět, že on je už takové rodiny, tak je málo podivuhodné, že to dělá dodnes. Že jo? Dudko Worldwide, to je lobistická firma, která lobuje za zbrojní průmysl. On to dokládá například. General Dynamics. Ministra Kalouska. To svědectví, když ten nátlak na naší republiku stran pandurů, jestli to říkám správně, probíhal tím způsobem, kdy nerad bych teď Sašu Vondru vinil, podsouval mu něco, co nebylo, nemám tady no, pozici, chraň Bůh, přesně tak, ale jestli on či jiný vysoký představitel naší vlády tlačil na Kalouska s tím, že podívej se, tady mi George, tenhle Robertson, generální tajemník NATO, posílá SMS-kou dotaz, jak to s náma vypadá, proč jsme ty pandury prostě, kde to vázne, jako jo. Jinými slovy, tohle není síť jenom nějakých jakoby výrobců a jejich vyslanců, tohle prostě operuje na téhle úrovni, o které mluvíš. Ale je to jenom konspirační teorie samozřejmě, to je jenom teorie. Když hovoříme o Robertsonovi a o vazbách na Alexandra Vondru, tak Robertson v současné době pracuje také pro lobistickou firmu, není to Dudko Worldwide, je to Cohen Group. Cohen Group, která má nadstandardní vztahy například s Lockheed Martin, které sahají až do představenstva a tak dále. No. A Cohen Group je obrovský lobista pro zbrojní průmysl. Takže tato vazba Cohen Group, Dudko Worldwide, Robertson, Alexander Vondra. Mě šokovalo, že Robertson dokonce vystupoval jako poradce Transparency International. Takže tady vidíme, teď se nám rozkrývá zase, já jsem nechtěl zacházet do žádných detailů, je to jenom příklad, jak vlastně všechno zapadá. A pak odpůrci těch konspiračních teorií říkají, no to je nesmysl, použijeme-li Okamovu břitvu. No použijeme-li Okamovu břitvu, tak je to logické, že ti, kteří mají peníze, chtějí ještě víc peněz a že de facto tento, kdo má moc, tak oni nechce přijít a chce ještě větší moc. A to, že si dosadí tam na ten režim toho prezidenta, tam do toho režimu toho ministra, když v současné době začala prezidentská kampaň u nás, přímá volba a tak dále. Podívám-li se z pohledu někoho, kdo se zajímá o konspirační teorie na tu prezidentskou kampaň a jsme zcela bezvýznamným státem, aspoň pro většinu světa. Pro zbytek planety. Například pro Izrael jsme celkem podstatným spojencem určitě a tak dále, ale to není konspirace, to je zase zahraniční politika, to nemusíme otvírat tento bod. Chtěl jsem jenom říct, během této kampaně prezidentské již vidíme skryté struktury, které se snaží prosazovat své kandidáty. Mohu dát příklad. Existuje taková skrytá struktura, soukromá lože, bych řekl, jmenuje se to Trilaterální komise, založil ji Rockefeller, tak zmiňovali ty elity, se Zbigněvem Břežinským v 70. letech, jako takový mezinárodní odnož té rady pro zahraniční vztahy, CFR. A ta Trilaterální komise tedy má dokonce členy Čechy. Já jsem si tam napsal, oni mají sekretariát, to má jako ta evropská část, proto je to Trilaterální komise Evropa, Asie, Spojené státy. Řekl jsem, jaké prosím, pošlete mi seznam, poslali mi seznam, tam jsem nalezl Schwarzenberga, Vondru, Dlouhého, Teličku a Kunrta. Kunrt bankovní unie, máme tady ministra obrany, máme tady ministra zahraničních věcí a to bylo z roku 2007 tento seznam, to znamená, to není něco aktuálního. Ale již tehdy byl Vondra samozřejmě ministr pro evropské záležitosti. Jo. A Telička byl málem komisař evropský, nebo krátce byl. Takže vidíme, jak toto funguje. To znamená, ta mocenská centra jako Krakatice nebo Chobotnice si prostě dosazuje své lidi, své vlivné členy do těch klíčových pozicí. A nestačí to samozřejmě teďka dva vlastně jsou kandidáti na prezidenta. To je
Schwarzenberg a to je Vladimír Dlouhý, jakožto reprezentant Goldman Sachs. Navíc, ale my pokud se podíváme, Goldman Sachs reprezentanti jsou v čele mnoha států. Mario Monti v Itálii, Goldman Sachs, Draghi, Evropská centrální banka, tak je to taky Goldman Sachs, ten úředník, ten předseda úřednické vlády v Řecku. Zachraňování Řecka, Goldman Sachs. Sachs. Jistě, no. Takže jako opravdu, a Goldman Sachs je jedna z těch 147 dominantních firm na tom globálním trhu. Protože co je malý stát oproti firmě, která má pětinásobek domácího důchodu Spojených států? Zrovna ten interes Goldman Sachs v evropských aktivitách ve mně vzbuzuje čistě jeden dojem, že angažma těchto jejich chlapců prostě v politice sleduje pouhý cíl, aby státy půjčovaly prostředky, které jsou součástí dluhové politiky a postupné ztráty suverenity, která čeká každého, kdo se zadlužuje. To slova do puntíku, musím s tebou souhlasit. A ty mé jakoby domněnky v tomto směru sahají tak daleko, že já se někdy ptám, zda vlastně Evropská unie nevznikla primárně proto, aby půjčování peněz mohlo probíhat snáze, protože jinak si nejsem schopen vysvětlit, jak je možné, že teprve od nastartování Unie se zadlužení jednotlivých států dostalo na takovou úroveň, jakože Řecko dluží 330% svého DPH, Británie dluží 90% svého DPH, Spojené státy americké čistých 100%, jinými slovy to, co vyrobějí, tak z toho nemají ani ťuk, protože by to měli vracet jenom na dluhy, což ale nemůžou, proto to řešejí dalšíma dluhama. A jako kdyby tady byla určitá sázka, kdy tisknutí papírků zvaných peníze bylo součástí pokusu o převzetí kontroly nad něčím, co původně spadalo do pravomoci prostě králů a feudálních monarchů. A ona i první světová válka se nám s odstupem těch 100 let jeví primárně jako úspěšný pokus o ukončení posledních monarchií v Evropě. Jo? Jmenovitě monarchie německé, císař Vilém, monarchie rakouské s Habsburky, přesně tak, po případě Franci Josef. František Josef, císař, přesně tak, po případě monarchie ruské s Romanovci a turecké. Jo? A v tomhle směru ta první světová válka jako kdyby stoprocentně splnila to své zadání. Prostě monarchie skončily. Je známo, že Habsburkové do monarchie nepustili nikoho. Jo? Na úrovni finančních služeb se ukázalo krátce po válce, že francouzské banky počítali s tím, že po pádu monarchie oni obsadí ten středoevropský prostor. Do nějaké míry se jim to povedlo, i prostě angažmá francouzských vojenských poradců v naší republice. A když ty se potom dozvíš, že těsně před vypuknutím první světové války si jak Francie, tak Velká Británie vzali na tehdejší poměry gigantické úvěry ve Spojených státech od již jmenovaných bank, JP Morgan je na místě tam ještě přidat, tak se nemůžeš zbavit dojmu, že první světová válka nebyla nic jiného než podnikatelský záměr bank, kterému na otevření trhů. Nutno dodat, protože to říkáš moc hezky, jako, ale ještě jsem chtěl to trošku okořenit tím, že v roce 1913 byla založena Federální rezerva jako soukromá entita, která vydávala, měla pravomoc nad výdejem
peněz ve Spojených státech amerických. Zmiňuješ federální, když zmiňuješ FED, odhlasovaný de facto podvodem v předvánoční době v americkém kongresu, tak není od věci si říci, že v podstatě stejná věc byla po 100 letech odhlasována zde v Evropě v podobě Evropského stabilizačního mechanismu, kterýžto dokument je ad jedna utajován, ad dvě, tam, kde z něho přeci jenom něco prosáklo na veřejnost, tak ta analogie k americkému Fedu je prostě nepřehlédnutelná. Větší pozornost tomu věnují naši přátelé z strany Svobody Jedlička, reformy CZ určitě. A Vítek Jedlička si zaslouží za tohle své angažma. Náš velký kompliment. Jinými slovy, my se tady točíme jakoby stále ve stejném scénáři, když si to tak vezmeš, jenom se postupně ukrajují další kousky toho původně autonomního koláče ve prospěch toho sjednocování a globalizačního trendu. A já se utěšuju tím, co vzpomínám, jak mi říkal páter Ludwig Armbruster, který v jezuitském řádu nám dělal takzvané exercicie, duchovní cvičení, nám říkal... Jezuita. Přesně tak. No, kluci, žádný blok nikdy nevydrží. Každý blok se dříve nebo později začne drolit. A mně se zdá, že v současné době, jako kdybychom žili v okamžiku, kdy ten blok se dokončuje, a moje určitá představa a očekávání je taková, že v okamžiku, kdy ten blok bude dokončen, začne se zase drolit. Jo? A to je můj takový způsob, jak nepropadat panice z toho, že se tady děje něco prostě inferiorního, čeho bych se měl obávat já či kdokoliv. S dovolením v téhle souvislosti použiju obraz, na který mne přivedla má inspirativní žena. Ona mi řekla, Tondo, podívej se, co ty děláš. To je jak ve škole. Představ si třídu, kde jsou zlobiví kluci. A ty zlobiví kluci mají ramena a ty mocný tatínky a terorizují ty ostatní děti. A ty ses tady postavil na stranu těch hodných kluků, co jsou méně vlivný a nemají ty tatínky a jsou takový trochu bázliví a mají pocit, že proti těm zlým klukům ve třídě mají něco dělat, a tak žalujete paní učitelce, ale paní učitelka má k jiný starosti, než se zabývat tím prostě co zlobiví kluci, strach z tatínků a tak dál. A to, že ty tady na ně žaluješ, jakože oni ty zlobiví dělají prostě Rockefelleri, Vondrové, v celý tenhle ansámbl něco, všimni si, že to nikam nevede prostě. Jako jediný, co ty s tím můžeš dělat, je uvědomit si, co ty máš navíc ve srovnání s nimi. Jo? A moje žena, která je profesí terapeutka, ale dosti takového mystického zaonačení, říká, uvědom si, že to, co vy máte v rukách, to je světlo. A tohle světlo oni nemají. A to je v podstatě jediný, k čemu vy se můžete jakoby upnout, protože měřeno těmi světskými prostředky, ti zlí kluci ve třídě vás vždycky trumfnou a převálcujou a při tělocviku zmasakrujou a tudy cesta nevede. Jo? A pro mě to byl významný okamžik, tohle její sdělení, na to, abych já si uvědomil, že buď budu dávat pozornost tý jejich jakoby temnotě, a nebo budu pozornost dávat svému vlastnímu světlu. No, a to je i důvod, proč žijeme v rámci republiky hodně stranou a pěstujeme určité domácí světlo. No, no ne, tak samozřejmě máš pravdu, ať si každý žije, jak chce, a ať si toho života užívá co nejlépe, pokud tomu má tu příležitost, nebo dokud k tomu má příležitost, ale ta snaha odkrývat tyto zpravodajské hry nebo tu snahu o dominanci světovou, odhalovat informace o ty, které by měly zůstat skryté před veřejností, protože veřejnost je klamána, je zcela
záměrně. Zatím to vypadá, že tuhle práci za nás nikdo neudělá, ano. Chtěl jsem to říct, a samozřejmě pokud čím dál tím víc lidí o tom bude mít nějaké povědomí, tak se to bude umocňovat potom, ta energie, jak říkáš. A i když bychom neměli nikdy stejné zdroje a prostředky, jako, jak říkáš, zlí kluci, tak si myslím, že se hraje o čas. Protože pokud bude ten odpor dostatečně silný, tak se takové ty plány o světovládu, chceme-li, pokud tady mluvíme jako in extremis, budou přinejmenším komplikovat. Komplikovat. A já si myslím, že to není špatné, protože nemůže jim to procházet tak lehce. Ne proto, že jim to nemělo procházet tak lehce, ale protože to, co jim prochází, tak oni skutečně nehledí na lidské životy, nehledí na, na štěstí lidí, ničí to. To, co jsme, čeho jsme byli svědky v Libii, to bylo naprosto katastrofální. Já sleduju teďka vývoj v Sýrii, to je naprosto katastrofální. Paralela to je. Ničí se to tam, tam prostě umírají jak vojáci, tak civilisti, protože odstřelují snajpři takzvané osvobozenecké armády, která je financována režimy, absolutistickými režimy v regionu a podporována, cvičena Západem. To je naprosto nehorázná věc. A ještě se to staví v médiích, jakože to je nějaký boj za osvobození toho národa. Jako kdyby tam šlo o demokracii, přesně tak. A je to krátkozraké a s čím dál tím víc lidí, právě protože mnoho lidí se tomu zajímá a hovoří o tom, tak už začíná být vůči tomu, co se tam odehrává, vůči těm lžím, které slýcháme v médiích denodenně, skeptická. Hledá si zdroje informací, které by byly objektivní. Rozkrývá tu konspiraci Západu zase znova. Samozřejmě to je konspirace, do které je zapojeno Turecko zejména. Západ, Francie, Británie. S příslibem navrácení Sýrie do... Ano. Lůna tureckého území, přesně tak. No. Přinejmenším. A denodenně tam umírají prostě nevinní lidé, protože tito zaplacení a financovaní žoldáci tam prostě chodí, střílí do lidí, střílí do vojáků, do policistů. Byl dneska obrovský výbuch v Alepu, zase spousta mrtvých, naprosto zbytečná záležitost. A je to jenom zase kvůli nějakým mocenským geopolitickým zájmům. No, ten geopolitický zájem vypadá následovně. Zatím nelze útok na Irán provést vzhledem k tomu, že Sýrie je de facto posledním spojencem Iránu v regionu. A v okamžiku, kdy by Irán byl napaden, existuje velká pravděpodobnost, že Sýrie by tento akt pomstila na sousedním Izraeli. A tady je Západ v určité pasti, který jej vede právě k tomu nejdříve odpojit Sýrii a až poté provést útok na Irán. Ale pravděpodobně můžeme být všichni vděční tomu, že Asadova vláda a Asadova armáda se ukazuje být do té míry rezistentní, že ta de facto partizánská invaze do Sýrie zůstává stále bez podstatných výsledků, jestli to tlumočím správně. No. Jo, říkáš to velmi dobře. Přesně ta vazba tam je. Tam je smlouva mezi Iránem a Sýrií z roku 2006 o společné obraně a bezpečnosti, což představuje velkou hrozbu pro Izrael, který je de facto 70 kilometrů široký mezi Sýrií a mořem. Ze Sýrii z Golánských výšin, které jsou momentálně opevňovány izraelskou armádou v rámci nějakého cvičení vojenského pod dohledem Spojených národů, který mají mandát nad Golánskými výšinami, které jsou obsazeny Izraelem, tedy neoprávněně. Takže z Golánských výšin je zcela lehké dostřelit na Tel Aviv, na Haifu, na další. To je obrovským rizikem, právě které brání Izraeli v tom útoku. Tím, že se to zdržuje, tak před pár dněmi ve Spojených národech v New Yorku Netanyahu hovořil o tom, že tedy počká až po volbách ve Spojených státech amerických, že v rozmezí 3 až 9 měsíců po volbách by tedy provedli ten útok. Dříve se hovořilo o tom, že ten útok bude před volbami, pokud Obama není ochoten slíbit
konkrétní termín, takže Izrael byl plánoval vlastně ten útok do voleb do listopadu. Je vidět, že se ten termín posouvá právě proto, že nebylo dosaženo výsledků, plánovaných výsledků v Sýrii. Danieli, nicméně řekněme si, že celý ten zájem o Irán je motivován pouze tou okolností, že Irán je druhý největší exportér zemního plynu na planetě po Rusku, které je v současnosti jedničkou. Producent. A třetí až čtvrtý největší producent ropy společně s Kanadou, která ty zásoby má stejně velké, ale zmrzlé v zemi. Jo? A tím my se dostáváme k té mé poznámce, že z mého hlediska je většina procesů zde na planetě motivována pouze tím bojem o energie, kde ale my už hrajeme nesmyslný přesčas, protože v téhle době už jsme měli používat úplně jiné energie, ať už pro domácnosti nebo pro průmysl, než je spalování fosilních paliv. Jo. Souhlasím s tebou, určitě. Určitě to je přesně tím motivem, proč tedy Irán je na mužce toho západu, protože nemůžeme říkat, že Izrael se cítí ohrožen zemí, která nikdy nikoho nenapadla po dlouhá staletí a nemá žádné aspirace, ani i ten argument toho jaderného vojenského programu je lichý. Velmi relativní vzhledem k Pakistánu, Indii a Izraeli a samozřejmě. Tak dále. A za B tedy tam žádný takový program není. Za B, pokud by tedy i byl a pokud by Irán měl jadernou zbraň, tak by ji rozhodně nemohl ohrozit Izrael, který má podle poslední odhad byl 400 hlavic jaderných. Jo. Takže prostě samozřejmě to je jenom retorika a podle mého názoru, a nejsem v tom jediný, jsou dokonce i větší kapacity, které mají ten stejný názor, se jedná o to, že Irán je druhým největším dodavatelem ropy do Číny po Saúdské Arábii, takže samozřejmě tam dochází k nějaké konkurenci. Za A. Za B samozřejmě Čína roste, to je jediná ekonomika, která zaznamená nějaký zásadní růst minulý rok, asi 7%. Všichni s radostí oznamují, že tady pokles růstu, jo, ale zatímco všichni tady naopak jsou pod nulu. A Čína je velkou hrozbou pro tu hegemonii Spojených států amerických, takže samozřejmě nejlepší strategie je tu Čínu odříznout od surovin, tím pádem jí dovést k nějakému nedostatku surovin, útlumu produkce a navíc tam určitě vzniknou díky tomu taky sociální nepokoje a vlastně celý ten stát by potom byl... Mohl jít do kolen, ano. Přesně, tak jako se to podařilo už v druhé půli 19. století v souvislosti s opiovými válkami, kde Britové poté, co zjistili, že opium pěstované v Indii je super zajímavým obchodním artiklem, tak ho de facto vnutili Číně téměř na povinný odběr, když použijeme ty jejich marketingové techniky, jako je dávání opia prostě zadarmo v těch kuřárnách a poskytování prostě půjček na opium. A když se čínský císař zbouřil proti tomu, aby postavil proti tomu, aby jeho národ byl narkotizován zvnější, tak Británie s Francií přeci obsadila přístavy, obnovila a rozšířila veškeré ty obchodní cesty pro opium z Indie a nechala si od Číny dokonce ještě zaplatit veškerý ušlý zisk za ty domnělé obchodní ztráty. Jo? Takže ten de facto agresivní tlak na Čínu není ničím novým. Jo. A krásně si otevřel další, bych řekl, konspirační téma, to je obchod s drogami, který je samozřejmě institucionalizován a podle mě celý boj proti tomu obchodu s drogami je de facto jenom boj o zachování monopolu tohoto obchodu v rukou těch samých lidí, kteří s ním obchodovali právě během těchto dob. To jsou takové ty východoindické společnosti, to jsou jak britské, tak holandské obchodní společnosti, které samozřejmě nezanikly.
To je to, že to je celkem nedávná minulost. My máme tu perspektivu strašně okleštěnou a to je chyba. My bychom měli skutečně hledět na 100 let jako na velice krátký úsek v historii lidstva, jenom protože člověk se v svém životě málo kdy, nebo málo který dožívá 100 let, tak to ještě neznamená, že to je nějaký mimořádně dlouhý úsek, protože je to třeba, jsou to 4 generace, říkám mi to správně, a tyto války neleží zase tak daleko zpátky, aby ty firmy a ti lidé, kteří tyto firmy vlastnili, ty rodiny, najednou přestaly existovat. Ty jsou tady stále a existuje taky jeden vědec, který se tímto zabývá, je to doktor Coleman a John Coleman, a ten napsal o konspiraci mnoho knih, například Hierarchie konspirátorů, Conspirators Hierarchy, nebo The Committee of 300, výbor 300 o Olympians, kde ukazuje, kdo jsou ti konspirátoři, kteří ovlivňují to světové dění, protože na to mají ty prostředky, to znamená mají ty peníze, které jsou nepředstavitelné, protože oni akumulují peníze už od těchto dob a už od těch dob, kdy ovládali obchod s drogami. A ovládají ho dodnes. Zmínil si Afghánistán a ten vpád do Afghánistánu. No, nepotřebuju být hloupý a naivní, když se zamyslím nad tím, jak to, že od té doby, co okupujeme, nebo co Západ okupuje Afghánistán, tak tam produkce opia stoupla. Osvobozuje, přesně tak. Zatímco Talibán překvapivě tu produkci máku zlikvidoval, protože to není v souladu s Koránem, tak ten světový podíl Afghánistánu na světové produkci opia dosáhnul stejných čísel, na jakých byl před 20 lety, prostě znovu nějakých 84% světového máku je pěstováno v Afghánistánu. A když si teď vezmeš tu jednoduchou úvahu, že podle zpráv Interpolu z 90. let heroin, který nelze vyrábět z ničeho jiného než z máku, je v Evropě dominantně kontrolován, distribuován kosovskou narkomafií. Tak pak se díváš na tu mapu a říkáš si, aha, takže Kosovo zásobuje heroinem vypěstovaným z máku celou Evropu, jenomže ten mák nemůže prostě fyzicky pocházet od jinut než z Afghánistánu. Jo? A teď ten prostě trapas, kdy Afghánistán je pod kuratelou NATO a stejným způsobem je Kosovo vděčné za svoji samostatnost pod správou NATO, přesněji řečeno, západoevropských rozvědek. Ví se o tom, že Bundesnachrichtendienst má v Kosovu, stejně jako v Chorvatsku, prostě svou velmi silnou pozici, tak není možné prostě, či jako fyzikálně, mechanicky není možné, aby se toto dělo jinak, než nějakým jakoby telemostem, protože takové množství narkotik, to prostě neodvezeš v žigulících přes Turecko. Jo? Tak existuje nějaká turecká cesta, ale existuje taky největší vojenská základna Spojených států amerických, Camp Bondsteel, která je právě v Kosovu. A tady prostě nezbývá výsledek, než že na obchodu s narkotiky je zaangažován Západ vojensky. Dalším dokladem toho jsou incidenty se spadlými letadly v Mexiku, plné prostě pytlů s kokainem, když se ale začne stopovat, co to je za letadla, tak se ukáže, že jsou to společnosti, o kterých je povědomost, že to jsou de facto rezidentní společnosti kryjící zájmy CIA. A jsou to ta samá letadla, která také byla používána při stěhování těch detainees, těch vězňů? Přesně tak, ano. Na ty, do těch černých věznic, kde byly mučeni. Kde se mučilo v Polsku a Rumunsku. No. Takže já nevím, spousta věcí sice je pod tou rouškou nebo pod takovým tím labelem, tou etiketou konspirační teorie,
zesměšňována, ale to jsou prostě fakta. To jsou podložená fakta, dokázaná fakta. Nazývat to konspirační teorií má jenom jeden účel, a to je to znevěrohodnit. Aspoň v očích veřejnosti, která si teda říká, aha, konspirační teorie, tak to je zase nějaký výmysl někoho, kdo má paranoju, nebo si myslí, že prostě někdo... Už to, že to je teorie, jako jo. No, no to žádná teorie není, že... Řekněme si, že když média přijdou s tím, že Dalík s Večerkem nabízeli 5 milionů Kořistkovi za to, aby hlasoval prostě pro Topolánkovu vládu, vzpomeneš si, tak proč toto není deklarováno jako konspirační teorie, nemluvě o tom, že tahle okolnost, kterou jsme veřejnost přijali prostě jako fakt, že Kořistka řekl, hele, Dalík mi tady nabízel 5 milionů, má ještě druhou úroveň, kdy Zdeněk Kořistka údajně Dalíka nabonzoval ne proto, že se ho Dalík pokoušel uplácet, ale protože Kořistka se dozvěděl, že Dalík měl vyhrazeno 10 milionů pro na Kořistkovo podplacení. A Kořistka se dozvěděl, že ho Dalík okrad prostě o polovinu. Jo? A to nechtěl nechat jen tak. To nechtěl nechat jen tak, přirozeně. A tomuhle potom můžeme říkat také jako konspirační teorie, ale z mého hlediska mezi tou první vrstvou, kdy Dalík chtěl podplatit Kořistku, a tou druhou vrstvou, kdy motiv Kořistkova nabonzování Dalíka spočíval ne prostě tady v korupci, ale v tom, že dostal málo. V chamčivosti. Tak... No na to nakonec všichni dojedou totiž, ještě víc. Ale je to hezký věnovat se vlastně tomu výrazu konspirační teorie, protože pod tímto titulkem probíhá ta naše debata dnešní. A já jsem se také vždycky ohrazoval proti tomu, že to je teorie. Něco, co není potvrzené, ale to neznamená, že to je falešné ve vědě, protože to není falsifikováno, ale je to falsifikovatelné, ano. Tedy že to může být zpochybněno, tak je hypotéza. Takže pokud bychom používali tento termín, můžeme říkat ne konspirační teorie, ale konspirační hypotéza, která tedy buď to je vyvrácena nebo potvrzena. Potvrzena může být důkazy, které se objeví, odtajněný archivů, whistleblower, který najednou vytáhne z šuplíku Wikileaks a tak dále. Jako John Perkins, který pracoval pro Mezinárodní měnový fond a přišel se zveřejněním toho, jak on to byl, kdo korumpoval prezidenty a vlády, a pokud se nenechali korumpovat, tak dostával pokyny k jejich fyzické likvidaci. A on je varoval, on řekl, pokud vy nepřistoupíte na moje podmínky, tak přijde někdo jiný, ano. A ten se s vámi už nebude bavit. A já vím, že v té výpovědi své, která je tedy taky zpochybňována, ale nevidím důvod, proč by nebyla pravdivá, tedy osobně. Říkal, že spoustu těch lidí znal osobně a že vždycky velice litoval, když se dozvěděl, že měli nějakou nehodu leteckou jako prezident ekvátorů, nebo na něj byl nějaký atentát uspořád, nebo byl zastřelen. Tak jako teďka jsme viděli v případě Libie, kdy byl zastřelen kolonel nebo plukovník Kadáfi. Dokonce se dnes hovoří o tom, že nebyl zastřelen Libíci, ale že do toho davu se infiltroval agent tajné služby Francie, který měl mandát zastřelit od Sarkozyho, protože údajně Sarkozy nechtěl, aby v případě, že by byl Kadáfi vyslýchán, aby řekl, a před soudem, tak... kdo mu platil veškerou prezidentskou kampaň. Že? Ano. Takže zase na jedné straně konspirace, na druhé straně ne, je to praxe, to jsou, proto říkám, zpravodajské hry často. A nejen pokud dělám něco, jako že vyhodím obchodní světové středisko do vzduchu, no tak samozřejmě nechci, aby to bylo rozkryto, protože by spoustu lidí za to šlo na doživotí, nebo by dostali trest smrti, kteří se na tom podíleli, protože to je něco bezprecedentního. Megalomanský důkaz toho, jak šílení jsou ti lidé, kteří potřebují nějakou záminku k tomu, aby mohli rozpoutat válku. Jsou lidé, kteří nemají podle mě žádný vztah k realitě. To jsou naprosto šílenci. A je smutné, že mají takovou moc, že můžou něco takového provést. Že to je taková ta nadnárodní mafie. Ani říkat oligarchie je možná špatně, protože mě napadá slovo mafie jako jediný adekvátní slovo pro tyhle ty kruhy. Pokračování divokého západu jinými prostředky. Ale Danieli, prosím tě, já mám potřebu do toho našeho povídání sem tam vnést prvek jakoby z té světelné strany a vtáhnu sem proto jedno téma, které mě samotnému docela vrtá hlavou. My tak
Jako jsme dodatečně zjistili, že k 11. září byla celá řada indicí ve filmových dílech, v popkultuře, ať už to jsou prostě Simpsonovi a tak dále, tak podobné indicie pro letošní rok 2012 a pro loňský rok 2011 probíhaly na podobné úrovni, prostě filmy, videoklipy, hudební skupiny. Berlínský mistrovství světa. Takzvaný megarituál, přesně tak. A potom londýnské olympijské hry. Mně tady visí určitý otazník s možnou jakoby pozitivní odpovědí. Ono mnohé nasvědčuje tomu, že ten záměr 11. září zopakovat v Evropě se tady doopravdy mohl vyskytovat. Jo? A jak ta možnost nechat tak údajné teroristy zatopit prostě v Německu anebo v Anglii by dávala svou logiku vzhledem k tomu, že Evropa vykazuje značnou skepsi v té ochotě prostě věřit a podílet se na té válce v terorismu, který se mezi tím změnil na válku s extremismem, až na to, že extremistou může dneska být označen už kdekdo nakonec zastává odlišný názor. Spojené státy americké a Hillary Clinton veřejně prohlašují, že bude finančně, a dokonce ty finanční částky jsou již odsouhlaseny, pro teroristy, kteří páchají zlo v Sýrii aktuálně a kteří jsou z velké části příslušníky Al-Kaidy. Takže vlastně to je to nejabsurdnější na tom celém a já nevím, že to vůbec lidem nepřipadá zvláštní při nejmenším tedy, že boj s terorismem se stal skutečným bojem s teroristy. To znamená, že ti, kdo bojovali s teroristy, to mysleli tak, že nebojují proti ním, ale s nimi. Přesně. Protože je financují, vyzbrojují a podporují. Můžu dát další příklad, nejenom, že se tedy platí ti teroristé, kterých je podle Bundesnachrichtendienst 95%, těch zahraničních elementů v Sýrii bojujících ano. V rámci té svobodné armády. Jinými slovy, to není žádný domácí odpor. Vnitrozemský disent. Ne. Tak. Dokonce i vojáci syrští, kteří svého času dezertovali nyní, a to se stalo nedávno pár dní zpátky na konferenci, povolené konferenci opozice syrské, tak prohlásili, že opouští tu svobodnou armádu a vrací se zpátky k armádě Asada. Protože jsou patrioti a nechtějí, aby byla jejich země zničena, protože jsou vlastenci. To prohlášení je jakoby veřejné, proběhlo. Akorát samozřejmě v našich médiích se neobjevilo, že celá skupina vojáků a ten, který tu skupinu reprezentoval, řekl, dveře jsou otevřeny. Čímž vyzval všechny syrské vojáky, kteří tu chybu udělali, že se nechali unést takovou tou vlnou toho pseudo-arabského jara a skutečně začali bojovat pro tu na té špatné straně proti Asadovi v domnění, že teda tam dojde k nějakým pozitivním změnám, tak si uvědomili, že ty změny nebudou a nemohou být pozitivní. Interview s jedním francouzským lékařem, zakladatelem Médecins Sans Frontières, těch lékařů bez hranic, který se vrátil, jako chirurg působil právě u té svobodné syrské armády, tak velice zdrženlivě samozřejmě o tom hovořil, že byl překvapen, že většina tedy těch pacientů, které operoval, šrapnely, kulky, průstřely a tak dále, tak hodně z nich mělo francouzské pasy. Ale nejen to, on říkal, tam měli pasy jakoby i jiné. O tom se hovoří otevřeně, to nebyla jenom Bundesnachrichtendienst, která to řekla, že 95% těch bojovníků jsou cizinci. Ano. Afganistán, Libie, Egypt, Pakistán, prostě to jsou Jordánsko. Lidi, kteří dostanou zaplaceno, jsou vyzbrojeni a lidi, kteří jsou nabíráni těmi fundamentalistickými mešitami, protože jak je možné, aby v Sýrii byl sekulární režim a tak dále, tak tam jdou bojovat a jsou pravděpodobně zaslepeni. Nicméně i tento francouzský lékař si uvědomil, že všichni mu řekli ano, že až ten režim padne, Asada, tak oni převezmou moc a udělají z toho náboženský stát.
No, já vidím teda obrovskou hrozbu, mnohem větší hrozbu. Takhle to dopadlo v Egyptě, že jo? Padnul Mubarak, padnul vojenský režim a jediná síla v Egyptě, která je tam schopná figurovat na úrovni všeobecně uznávaných autority, je muslimský bratrstvo. No, i v Libii byl vyhlášen zákon nebo právo šaria. De facto, ano. Nic proti němu, ale samozřejmě ta extrémní nebo extremistická nebo fundamentalistická interpretace tohoto práva není nic, co by asi naše společnost vítala a akceptovala. Prosím tě, já se s dovolením vrátím k tomu, že tím, že se žádné 11. září v Evropě neodehrálo, tak já mám chuť tuhle okolnost případně interpretovat jako známku toho, že našim přátelům, kteří milují takováhle nadělení, docházejí síly. Jo? Co když je to tak, že loutkáři nějakým způsobem ztrácejí půdu pod nohama? Podívej se, když taky na tu prezidentskou kampaň u nás v České republice. Jo? Oni mají řadu svých lidí, Švejnár, Fischer, Dlouhý. Aha, jasně. Ale ano, Fischer, Dlouhý, Fischer bankéř, jo, taky jsme hovořili o Goldman Sachsovi, tak Fischer teďka působil ve švýcarské nadnárodní bance, o mezinárodní se říká v tomhle smyslu. Tak určitě to patří. To, takže jim dochází síly. Co, no, co když ty karty obrací? Možná, že jsem naivní. Jo, ne, ale určitě. Já, jako, obrací si ty karty, ale otázka je, docházím síla? No, nedocházím síla. Ale je to ta práce, kterou spousta lidí, kteří jsou přesvědčeni, že to má smysl, taky dělají. Hovoří o tom, rozkrývají to, jsou to ti whistleblowers, ti, kteří prostě to nenechají být jen tak. Je to ta práce mnoha lidí a ta armáda vlastně těch bojovníků světla jakoby roste. A čím víc jich bude, tím samozřejmě budou mít tyto záporné elementy těžší práci. Já jsem taky začal hovořit o tom, že vlastně Západ nyní financuje ty teroristy, že platí a dopřává jim výcvik a logistické zázemí a tak dále. A byli to ti samí teroristé, kteří byli označováni jako pachatelé třeba 11. září, ta Al-Qaida, Osama bin Laden a tak dále. A je tady přeci zajímavé se na to podívat, že ti lidé, kteří byli arci nepřáteli lidstva a západní společnost, tak najednou jsou vlastně spojenci. Ale ono to tak proti Asadovi. Tyhle přesýpací hodiny, oni tam fungují i do minulosti, protože až do své smrti byl přesně tak Usama bin Laden veden na výplatní pásce CIA, operován na ledviny prostě v americké vojenské nemocnici v Dubaji nebo kde. A on řídil finance pro Hezbollah v boji v Afghánistánu proti Sovětskému svazu. Tak. To víme. Ale i Saddam Hussein byl na výplatní pásce CIA také. Jinými slovy, my tady dospíváme k tomu, že on jako kdyby to v podstatě byl jenom jeden organismus. Jo? A mně se tady, prosím tě, líbí určitá jakoby paralela. Já mám tendenci vnímat lidstvo jako určitý celek. Jo? Jakožto ezoterik miluju představu, že všichni jsme ve skutečnosti jenom jedna bytost, jo? Jedno vědomí rozdělené do těch 7 miliard, které ale společně vytvářejí prostě ten jeden organismus. Jo? A v téhle souvislosti to, čemu my věnujeme pozornost, to mi připadá, jako kdybychom zjišťovali, že ta úplná špička společnosti funguje chybně. Jo? A mě to velice připomíná ten obraz, kdy člověk s končetinama a trupem a krkem a hlavou nefunguje správně tak, jak by rád, není šťasten tak, jak by si přál být šťasten, jelikož v jeho hlavě na úrovni vědomí, vedení celého toho lidského organismu jsou přítomné chybné systémy přesvědčení. Jo?
Hele, pokud já budu dělat jakékoliv chyby, jo, bude to vycházet z toho, že má mysl obsahuje chybné programy. Jo? A kam tím mířím, co když je to tak, že my, jakožto planeta, celoplanetární společenství, trpíme stejnou chybou. Totiž, že ti, kterým jsme jakoby svěřili vedení, dělají práci proti nám. Jo? Hele, mně konspirační teorie, jak je máme pojmenované, přestaly zajímat i proto, že já jsem přišel na to, čím oni mě tolik jakoby podněcují a iritují. Jo? Já si uvědomil, že to, co vyčítám prostě politikům a bankám a tomu globálnímu vedení, totiž, že poškozuje nás zbytek lidstva, to je vlastně přímo srovnatelné s tím, co já dělám sám sobě na úrovni mého sebepoškozování, jo? Skrze chybný životní návyky, to, že se málo hejbu, to, že jim to, co mi nedělá úplně dobře, to, že se projevuju někdy na veřejnosti způsobem, který pro mě není vhodný, moje prostě sebeponižování, odmítání prostě bohatství a tak dále. Jo, dobrovolný udržování se v chudobě a tak podobně. Začínám se prostě dívat na konspirace jako na příležitost k naší reflexi, že my se dopouštíme úplně stejných chyb jako jednotlivci. Jo? A já tam mám takovou tuchu, že tohle pochopení je schopno nás jako lidský společenství tady na planetě vyléčit a v podstatě i tomuhle autodestruktivnímu jednání lidstva udělat konec. Jo? V okamžiku, kdy dávám pozornost svýmu vlastnímu sebepoškozování, tomu, co mě dělá vlastně zlé a jsou to rozhodnutí, které jsou v můj vlastní neprospěch. Jo, jak říká Hermes, Trismegistos trojmocný, jak je tomu dole, tak je tomu nahoře a jak je tomu nahoře, tak je tomu dole. To propojení toho makrokosmu s tím mikrokosmem. To je určitě jakoby princip vesmírný, bych řekl, ale v praxi bohužel já nevidím, jak by se to všechno, o čem zde hovoříme, o spolúčasti médií na tom zlu, o nacistickém odkazu, který tady vlastně se globalizoval, o vlivu jezuitů a různých náboženství nebo různých sekt na deformaci politiky nebo lidské morálky, o tom, jak Evropská unie ždímá. Pojďme si o tom říct, Danieli. No, já jsem to nedořekl, jako nevidím, jakým způsobem tomu učinit přítrž. My budeme tak, jako tomu byli oběti a trpěli pod tímto lidé v minulých generacích, v minulých stoletích, po celá tisíciletí, aspoň tak je nám to prezentováno, protože i možná to je špatně, možná se kdysi někomu žilo velmi dobře, jenom nám se teď žije špatně a je nám od školních hlavic říkáno, ne, vy jste na tom vlastně ještě dobře, protože dřív na tom lidi byli podstatně hůř. Učiním ti návrh, prosím tě, v minulosti mimochodem se zdaleka nepracovalo tak moc, jako dřeme my teď a nosíme si práci domů a o víkendu přemýšlíme o práci a tak dále, jo. Ale poslyš, média. Média existují pouze do okamžiku, kdy je někdo čte. Jo, ale teď víme, že tištěným médiím klesá čtenost. Je možné, že postupně i televizi klesá sledovanost. A my máme v našem rozhovoru určitou tendenci zabývat se tím, co si společnost myslí a tomu, čemu společnost věří. Nicméně je možné, že jak ty, tak já, tak řada prostě lidí, které známe, se od médií, respektive od té důvěry v ně již odstřihla. Naše závislost na informacích, kterou nám média dodávají,
se nám může ukázat jako něco, co už vlastně nepotřebujeme. Jo, přes skrze tyhle informace my se ve skutečnosti nestáváme ani chytřejší, ani šťastnější. Ta představa o světě je velice lichá a to je jeden příklad. Jo? To, jakým způsobem my jsme účastni na určitém neblahém procesu, skrze který je těžké být šťastný a zdrav, je i naše ochota krmit se potravinami, které nás dlouhodobě prostě zanášejí, zatěžují náš organismus. A přitom si lze představit, že selekce potravin na potraviny s známým zdrojem původu, může se jednat o ovoce, zeleninu, mléko, pečivo, máslo, sýry, uzeniny a co vlastně jiného potřebuješ k životu na úrovni potravin, ono už to dneska je proveditelné. Jo? Ten zájem mnoha lidí v naší republice dosáhnout takzvané energetické soběstačnosti, vypojit se ze sítě českých energetických závodů a těch plynárenských společností, to mi připadá být další krok, který nám postupně dovoluje vytvořit si téměř něco takového, jako je vlastní svět. Jo? A teď si k tomu přidej ještě možnost vzniku alternativních platidel, která se objevuje mimochodem i v naší zemi, nebo přijíždím z moravského regionu, ač Pražák, tak Brno má své vlastní alternativní platidlo, de facto soukromá měna pro vzájemný obchod, který tedy pravděpodobně nepodléhá zdanění. Nicméně o tomto alternativním platidle přemýšlíme i my v Šumperku v Jeseníkách. Jo? Ne, to je přesně a to odpovědí, jak se vyvázat z moci těch kartelů, prostě o kterých jdeme. Hovoříme. Ne, můžu to doplnit? Není nutné, aby jsme chtěli tady mít představu nějakých davů, protože všechno začíná u nás jako jednotlivců. No ano, ale ku podivu zase, co je v tom mikrokosmu, tak lze nalézt i v tom makrokosmu. Zajímavý vývoj přesně tímto směrem zaznamenáváme i u těch velkých mocností, které nejsou spokojeny s tím vývojem světa a s tou dominancí finanční té rezervy, federální a těch kruhů, těch bankéřů. Vyvázali se nejdříve z dolaru, ale přesně tak. V Dumě, což je ruský parlament, je nyní předložen zákon, který zruší dolar jako rezervní měnu pro Ruskou federaci. Čímž Rusové, ti navrhovatelé toho zákona, říkají, že se zlepší hospodářská situace v Rusku, protože se zamezí takzvaný import inflace ze Spojených států amerických do Ruské federace. A Čína, o té jsme hovořili, významný samozřejmě. Spojené státy mají u Ruska dluh, já nevím, asi jestli 120 nebo 250 miliard dolarů. Jinými slovy, Rusové odevzdali Američanům zboží v této hodnotě. Mají dolarové rezervy, které jim pravděpodobně už nikdy k ničemu neposloužejí stejně, jako neposlouží Číně a Japonsku, kteří jsou největší držitelé dolarových rezerv. Ano, jsou věřiteli největšími Spojených států amerických a Čína, přestože vlastně jedná jakoby proti svým zájmům, protože je tak velkým významným věřitelem, tak příští rok s nástupem nového prezidenta čínského plánuje vytvoření rezervní měny mezinárodní, která bude krytá zlatem, údajně. Což bude samozřejmě neúnosný akt, který prostě položí tyto elity, které staví vlastně svoji dominanci světovou na dolaru a na tom fiat money, na tom pseudo penízi, který nemá žádnou vlastně hodnotu než symbolickou. Tak to je něco jako, to je horší než výbuch jaderné zbraně. No a přiberme si v tomhle kontextu, že ta iránská ropná burza snad už druhým nebo třetím rokem
funguje v eurech, jestli to tlumočím správně. Jo, že... No, teďka v rámci embargo je ano. to již jinak. Ano. Bylo umožněno obchodovat v národních měnách a ve zlatě. Takže Indie například kupuje od Iránu suroviny, tedy konkrétně, myslím, ropu za zlato. Za své vlastní suroviny, no. Tak a to je průkopnický akt, jak se vyvázat z té závislosti neokoloniální a z té imperialistické pasti, kterou vlastně Spojené státy tady od Bretton Woods od 70. let, kdy vlastně vyvázali dolar od odkrytí zlata, nastražili a do které spoustu samozřejmě celý svět spadnul. A to je hezké, že vlastně to má tu paralelu i na té lokální úrovni, jak hovoříš o brněnské lokální měně a tak dále, o barterových obchodech. Představ si takovou možnost, že bychom mohli posílat peníze jeden druhému za služby, za zboží, za knížky, kterých se chceš zbavit na aukru, tím způsobem, že by ty peníze nešly přes banku. Ale že bychom si mohli peníze poslat z počítače do počítače. Jo? Jsou to ty bitcoiny, o kterých hovoříš? Prosím tě, pravděpodobně ano, ten projekt zcela občanské měny se objevil poprvé ve Švédsku, kde je i rodiště Pirátské strany, jakožto instituce toužící po zachování informační a datové svobody. A tohle je okamžik, který by do určité míry nás vyvázal ze spolupráce s bankami. Jo? Já doufám, že to dojde tak daleko, protože samozřejmě je nebezpečné takový neskrotitelný subjekt, jako je tato oligarchie, to behemota, skutečně postavit, zahnat do kouta, protože ten kolem sebe je schopen kopat. A že má tedy neomezené prostředky, tak to víme, protože, jak jsme se tady asi shodli, tak vyvolal doposud všechny války, o kterých aspoň víme. A je za všemi revolucemi, od možná té francouzské až po ty poslední arabské jaro, samozřejmě nevýjímaje tu naší sametovou. Daniel, ale když si říkáme tyhle jakoby nadějné zprávy o tom, že vyvážeme se z jejich médií, vyvážeme se z jejich potravinového prostě odpadkového koše, přesně tak, vyvážeme se možná i z jejich energetické sítě, budeme se postupně vyvazovat z jejich finančního systému, tak co nám tady už zbývá jako poslední prvky, ze kterých se potřebujeme vyvázat, to je zdravotnictví, jinými slovy, budeme se léčit sami. Mm-hmm. Tebe zrovna pokládám za člověka, který má v tomhle směru velký vhled do toho, přes které potraviny si lze generovat takovou a onakou prevenci. Přidám k tomu naši trošku z mlýna. Doma nepijeme kávu ani čaj, ale čaj z konopí a měsíčku, který má tak silný preventivní protirakovinný efekt, že to pokládáme prostě za to nejlepší, co můžeš pít. A to, co tam potřebujeme ještě jako poslední prvek, to je odstranění té vrstvy politiků, což nemyslím v podobě nějakých prostě násilných gest, ale cesta k té takzvané přímé demokracii, což samosprávě. Možná, že pro řadu diváků bude znít jako naprostá utopie, že bychom si jakožto občanská společnost mohli vládnout sami, ale forma referend, tak jak se praktikuje ve Švýcarsku, domnívám se, že je tou cestou, která samozřejmě předpokládá i určitou postupnou jakoby kultivaci naší zodpovědnosti nás jakožto členů společnosti, protože pokud si začneme odhlasovávat populistické nesmysly, tak na tom rychle začneme být biti, jo? Ale Švýcarům se daří už 500 let nebo jak dlouho si v těch referendech odhlasovávat to, co je v jejich zájmu. V roce 2008 se to podařilo i Islandu odvrhnout
ze svých beder vyhlídku prostě pádu do stejné dluhové pasti. Jsem hrozně rád, že jsi zmínil Island, to jsme vypustili zatím, to je důležitý milník jakoby v té emancipaci nějaké společnosti od toho jha, těch nadnárodních kartelů, toho dluhového řetězce, že řekli ne, začali jsme to dělat sami. Mně se líbilo ta iniciativa, že dělali vlastně přes sociální sítě a internet dělali svoji novou ústavu, že každý se k tomu mohl vyjádřit. Vzhledem k tomu, že jich tam 360 tisíc, což je tolik jako obyvatel Ostravy, tak to bylo jakoby snáze proveditelné, ale nemusí být rozdíl mezi 300 tisíci a 3 miliony obyvatel například. Jo? Ne, dneska ne, protože žijeme v tom informačním věku a ale právě máme pravdu, možnost že komunikovat spolu dobře. Na tenhle proces bude pravděpodobně navazovat jakoby rozdrobování moci a regionalizace tomu, čemu zatím říkáme místní samospráva. Jo? A když se tak podíváš, že ty věci jsou z mého hlediska prostě proveditelné v nějakém časovém výhledu, ty procesy se tak moc urychlují, že my nedokážeme vůbec říct, co tady bude za 5 let, jo? Ale dít se ty věci nadále stejně dobře, jako se dějí teď, což je možné jenom při uchování svobody internetu, jo? Tak za 10 let my tady můžeme mít úplně jinou společnost. Mimochodem, britský Home Office, tamní ministerstvo vnitra, vydalo už někdy v roce 2008 velmi zajímavý dokument. Mám radost, že byl zpřístupněn veřejnosti, kde se Velká Británie zamýšlí nad svými potenciálními riziky pro jejich království v horizontu příštích 30 let. Byla to zpráva o tom, jak by Británie mohla vypadat za 30 let, nahlíženo jakoby pesimistickou optikou ministerstva vnitra, která z mého hlediska ale působí nadmíru nadějně, protože jako nejvážnější hrozbu ministerstvo vnitra Spojeného království považuje ztrátu vlivu a autority politických elit a jejich postupný jakoby transfer do rukou nezávislých autorit, do rukou intelektuálů, kteří ať už jako publicisté nebo blogeři nebo přednášející prostě ve vzdělávacím systému si tu důvěru získají na místo politiků. Jo? Jinými slovy, tady se děje proces toho pádu a degradace politiky, který ale buď vyústí v nastolení nějakého jakoby hegemonského řízení společnosti, anebo rozdrobení moci a vlády do širší komunity, jo, těch vlivových činitelů. Ty jsi vyloženě optimista. Já bych se rád připojil k tomu. Určitě chápu to jako tu jedinou naději, kterou bychom měli na to, aby se to tady zlepšilo. Ale znalý praktik velmi nekalých těch elit, já se obávám, že v určitém momentu by došlo naopak k vyvolání nějakého chaosu a nějakého zavedení dystopie, z kterého by se potom zase nějak vůdce jakoby vyloupl jako zachránce a snažil by se získat důvěru lidí a sjednotit je a uchopit tu moc. My jsme to viděli mimochodem v Německu před válkou, ve Výmarské republice. Ale to bylo v Německu před válkou. Anarchisté, kteří služovali jakoby tu buržoazii, tak jako jak rádi potom šáhli k Hitlerovi, řekli, ano, Hitler je jediný z jeho Schutzstaffel, nebo co to bylo tehdy, Schutzabteilung, který nás tady zachránil před tím zlořádem anarchistů. Naši režiséři budou mít radost, že konečně se můžeme dostat k prvku určitých kontradikcí. Já vám chci říct, proč bychom se měli učit jenom z minulosti, když máme k dispozici naše vlastní sny a představy? Podívej se na současnou českou společnost. Ona je ve skutečnosti natolik dospělá, že žádnou takovou důvěru
v nějakou spasitelskou postavu nemá. Jo? Když si vezmeš ku příkladu Tomio Okamuru, který jako kdyby měl takovou aspiraci prostě stát se určitým lidovým vůdcem, společnost mu to nebere. Není tady nikdo takový, na kom by se společnost chtěla nějakým způsobem shodnout. A to je pro mě signál toho, že taková autoritativní postava s populistickými nebo s hegemonskými sklony v rámci našeho národa tady šanci mít už nebude. Je pravda, že Schwarzenberg to trochu zaspal. A tímhle způsobem, jako kdybychom postupně opouštěli i tu představu té jakési jedné vlády, protože ta jedna vláda se ukazuje stále více jako to, bez čeho se pravděpodobně nějakým způsobem i obejdeme. Jo? Když si vzpomeneš na takzvaně úřednické vlády v povolebních obdobích, kdy nebyl nový kabinet jmenován a tak dále. Naposledy Fischerova vláda. Přesně tak. Takzvaný tak. Vláda králíka s klobouku. Vláda, kdy členové jsou nyní trestně stíháni za zpronověru. Vláda, která vládne bez jakéhokoliv mandátu lidí. Je to tak? Tak my vidíme, že byli bychom tady schopni fungovat i bez politických stran, jo, které se ukazují být určitými násilnými pákami na společnost. Já teda jsem se tímhle tím problémem zabýval jako politolog. A je to ambivalentní, protože politické strany mají, pokud fungují správně, určitou takovou funkci filtru, jako strážce Prahu. A samozřejmě otázka je, zdali fungují správně. My vidíme z té praxe, že nefungují správně. Mrtvé duše, tohle já jsem byl sám svědkem toho, jak fungovala strana Zelených, bezprostředním dokonce. To mohu říct, protože každý si může dohledat, že jsem dokonce vykonával mandát zastupitele. Dva roky jsem byl členem Občanské demokratické strany a viděl jsem na vlastní oči uplatňování práva silnějšího. Je to strašný, to byl strašný zážitek, který teda já nehodlám už v životě opakovat, abych byl součástí nějaké politické strany. Určitě je lepší nebýt a určitá role těch politických stran je sporná. Ne teoreticky, teoreticky se to dá vysvětlit, ale prakticky teda samozřejmě to naráží. Ale jakákoliv náhražka vede ke stejnému uspůsobení a ke stejné penetraci těch vlivů, těch třeba řekněme jim kmotři. Lobistických vlivů, jistě. Prostě to, že to je strana nebo že by nebyla, tak to nemění de facto pravidla hry. To mění jenom trošku ten rámec, tu formu. No. Jako zrušíme stranu dělnickou, protože dejme tomu, někdo říká, to je extremistická strana. Co udělá dělnická strana? Změní jméno a vznikne znova. To znamená, takhle by to fungovalo i v případě, že bychom zakázali, nebo že by stát, nebo zákonem byly nebo zrušeny, jakkoliv by byly politické strany. Toto by byla jiná forma násilí, pokud zrušíš politické strany z titulu autority. Ale představ si situaci, kdy by došlo na uplatnění pirátského požadavku, aby veškeré státní finance byly pro kteréhokoliv občana dohledatelné přes transparentní účty. Jo? Představ si, že Česká národní banka by veškeré své finance na internetu odkryla. Představ si, že by podobným způsobem byly dohledatelné veškeré dokumenty, kterými stát jedná sám se sebou, se svými dodavateli, zahraniční vztahy a tak dále. Když jsem toto říkal blahé paměti svému tatínkovi jako jistému politickému veteránovi, tak ten mi na to odpověděl, v okamžiku, kdy toto zavedeš, tak se ti celý stát zhroutí. Jo? Nicméně za sebe říkám, ano, já jsem pro, ať se zhroutí. Nechme ho klidně znovu postavit. No, protože to, že se zhroutí, znamená, že stojí na fundamentech, které jsou velmi křehkých nohách. Ano. Bych řekl, že jsou zhnilé. A věřím tomu, že si můžeme dovolit začít stavět instituce znovu, protože
tuhle jakoby chobotnici měnit zevnitř se ukazuje, že nejde. Viz příklad senátorského kandidáta v současné době Libora Michálka, který se pokusil jako úředník upozornit svého nadřízeného, potom premiéra, potom i policii na vyvádění peněz ze státního rozpočtu do soukromých kapes. A ministr vnitra mu tehdy odpověděl, to neříkejte nám, to dejte médiím. Jo? To je stejná věc, jako kdyby ministr vnitra řekl tomuto božímu muži, víte co, tak si ty pachatelé sám chyťte, obviníte je a sám si je uvězněte. Jo? Ta tehdejší reakce ministra vnitra Radka Jóna v podstatě ukázala naprostou bezmoc a úplnou zbytečnost státního aparátu vůči skutečným problémům. Jo? A i z toho titulu já se té rozpadu státních institucí nebojím, jednoduše proto, že mám důvěru ve své spoluobčany. Jo? Ta představa, že jsme hladovou lůzou vymetající slevu v Kauflandech, to je představa, která je velice nápomocná současnému režimu, ať už jeho obchodním nebo politickým složkám, ale ono to tak není. My jsme vyspělá společnost. My budeme schopni celou tuhletu rovinu korupčního řízení státu nahradit. No tak vzhůru. Však se o to snažíme. První strana, která by, první politická strana, která by šla do voleb s čistě takovýmto programem, když nás zvolíte, zavedeme plnou transparentnost. Jo? V okamžiku, kdy veřejnost na tuto nabídku bude slyšet a ta strana bude muset tenhle slib splnit, protože pokud ho nesplní ona, tak ho splní nějaká jiná, která se poučí na tom, že volič na tento požadavek slyší. Jo? Tak v okamžiku, kdy dosáhneme tohoto, tak v podstatě tady vytvoříme jiný stát. Jo, ale uplyne zase další období volební 4 roky. Takhle se to dělá. Sliby se neplní, pak se toho chopí někdo jiný. Teď jsme to viděli. Byli zde zelení, neobstáli. Tu agendu převzali Věci veřejné, neobstáli. To je jedno fiasko střídá druhé. A 4 roky utečou, další 4 roky utíkají. Život dál, nic se neděje. To není skepticismus, to je jenom faktografie toho, jak to v politice prostě chodí. Bohužel. Daniel, ty to víš mnohem lépe než já, jakožto člověk, který v komunální politice dosáhnul určitého úspěchu. A mohl se z rodinných zázemí jsi byl vrcholové politice jednou nohou. Nicméně, podívej, my když budeme měřit vývoj naší země přes ty 4leté cykly a od listopadového převratu zatím uběhlo pouhých 23 let, jo? Tak když tohle období já si srovnám s obdobím, které naši předci potřebovali na to, aby se vyvázali z habsburské hegemonie. Jo? Jako čtenář Pentalogie budování státu, jako čtenář českých demokratů, českého snění a tak dále. Bože můj, autor Pavel, ať mi to odpustí, že si nevím, ale vybavuju jméno. Vím, že ta cesta k vytvoření vlastního státu byla proklatě dlouhá. Jo? A těm proponentům vlastního státu připadalo téměř zoufalé žít v národě, který sám takové myšlence nevěří. Jo? Nicméně tito lidé představovali skutečnou elitu, která v okamžiku, kdy rakouská monarchie prohranou válkou ztratila svoji sílu, byli schopni vystoupit, rakouské instituce převzít a nahradit.
Danieli, já jsem přesvědčený, že my stojíme v předvečer podobné situace. Jo? Náš stát se hroutí, Evropská unie se hroutí, finanční diktatura bank se hroutí a my si můžeme dovolit být na tento okamžik připraveni tím, že budeme mít vizi, tím, že budeme mít ochotu vstupovat do iniciativ, vyjadřovat svůj názor, sdílet jej přesně tím způsobem, jako to děláme teď díky dobrodění diskuzního klubu. To je hezky řečeno, určitě patří dík diskuznímu klubu za to, že spolu zde můžeme hovořit již celkem dlouho. A já bych byl velmi rád, kdybych mohl sdílet tohleto nadšení tvoje. Ty jsi právě ukázal určité milníky historické, vždycky byly ale spojené s nějakou obrovskou katastrofou, jako je světová válka, a která byla vlastně, které předcházela nějaká finanční krize, a vždycky to dopadlo. Leč máme svoji státnost. Vznik samostatného státu nebyl vykoupen oběťmi na lidských životech, pokud pominu prostě tu první světovou válku. Oběti českých a moravských vojínů sloužících prostě pod habsburskými barvami. No, vezmeme-li to globálně, tak 20 milionů vojáků, kteří zahynuli během první světové války, je obrovský počet. A samozřejmě, já se na to dívám z jiné strany. Dobře. Nechci brát ani tobě, ani těm divákům, kteří ti visí na rtech a nadšeně vidí příští dny obrody a vyřešení prostě těch problémů z politiky a z korupcí. Tím, že vezmou věci do svých rukou, to je určitě dobrý začátek, vzít věci do svých rukou, a určitě by nebylo správné si říkat defetisticky, to nezvládneme, na to nemáme, zase přijde někdo, kdo bude prostě prosazovat zhora svoji vůli a bude nás dirigovat. Ono totiž skutečně ta situace lepší je nadějná, protože se všechno zdánlivě hroutí. Tak já bych se na to díval zase z druhého úhlu pohledu, cvičně jenom samozřejmě, abych prezentoval nějaký kontrapunkt. Je to takové přesné dějiště připravené pro nějaký obrovský mezinárodní konflikt, o kterém hovoří někteří jako o třetí světové válce. A samozřejmě v průběhu takového konfliktu se situace úplně změní. A to, co přijde potom, si já netroufám vůbec odhadnout, protože něco takového tady ještě nikdy nebylo, co nás potenciálně čeká, ale jenom mohu říct jednu věc, pakliže dojde k tomu konfliktu a bude do toho zapojené Turecko, které tam již nyní hraje celkem důležitou roli, a vzhledem k tomu, že to je členská země organizace Severoatlantické smlouvy, která má ten podivuhodný tedy článek o tom, že se může útočit, že to je ta kolektivní obrana, i když tedy obrana je jedna věc, ale zde tedy na to již poněkolikáté, my říkáme na to, je to OSAS, pokud je to organizace Severoatlantické smlouvy. Nevím, proč v češtině v určitých případech používáme anglické výrazy jako jediní, ale v jiných případech ne. No, tak, aby zkratky jako SSA eliminovaly určité asociace, ale pokračuj, asi prosím. Asi to bude proto. Tak každopádně vemte si jenom ten scénář, kdy skutečně se řekne, no, Turecko bylo zaútočeno, protože Turecko si prostě zahrává jako soused Iránu s Iránem, nebo si zahrává momentálně jako soused Sýrie ze Sýrií. Tak útok na Severoatlantickou organizaci a všichni prostě jdou munduru a hýbají na frontu. Prostě bude mobilizace a nikdo se nebude ptát na to, jestli někdo chce nebo nechce zrušit druhou komoru parlamentu, protože si myslí, že Senát je tady zcela zbytečná instituce. Ano, nebo ne. Ale z nás Evropanů nikdo nezvedne ani prst, protože my víme, že toto není náš konflikt, toto není naše hra. No, v té hře nemáme tak bylo. Co získat. Já vím, že máme tady ministra obrany, který teda už několikrát veřejně prohlašoval o tom, že pokud tady nebude radar, tak zavedeme brannou povinnost. To je naprostý šílenec, který nechápu, co dělá v politice, co dělá na té funkci, kterou zastává. A nechápu vůbec lidi téhle země, že si to nechají líbit. Parchant, který prostě tady straní zbrojním průzkumu, je zapojený do x korupčních kaus. Je to velký zloděj, který normálně zastává už po druhý ministerskou pozici.
A je tady stále a má takovouhle silový post, jako je ministerstvo obrany. Nechápu to a ty lidi, kteří ho tam volí, kteří tam tolerují, vůbec neví, s čím si zahrávají. Protože o něm se veřejně ví, že to je agent nějaký zahraniční rozvědky, který tady prostě jako rezident funguje. A ne, nemluvím o tom, že je samozřejmě nějaký člen trilaterální komise nebo tak dále. Je to naprosto arrogantní člověk, který skutečně si s celou svojí stranou, která ho tam dosadila, teď bych použil vulgární výraz, který nepoužiju samozřejmě, se jim vysmívá do tváře, protože ví, že má za zády velmi silného spojence. A to je ten člověk, který tady lidi během jako lousknutí prstů dostane všechny do uniformy, protože víme, jak to bylo ve válce v Jugoslávii. Jak Daniel, honili ty vojáky, kteří se nechtěli narukovat, tak jak je honili po hospodách. Na to jsou zapotřebí dva. No. Ty do žádné války nepůjdeš, já také ne. A takových nás tady asi bude většina. No, příteli, já teda bych doufal, že to bude tak jednoduchý se z tohohle toho vyvázat, z tohohle maléru. Je to samozřejmě scénář. Nebo chápeš, už teď máme přeplněný věznice, nebo co jako. A kolik lidí chtělo jít v druhé světové válce na frontu? I z Němců. Kolik lidí chtělo v první světové válce jít na frontu? Kolik lidí chtělo jít na frontu v jakýkoliv válce? Já se odmítám řídit minulosti. No, protože by tomu věřím tak bylo. Ve vývoji. Kéž by tomu tak bylo. Povím ti toto. Pokud by proběhl útok na Irán, tak první a bezprostřední efekt toho bude enormní zdražení ropy, enormní zdražení zemního plynu. Ale to je takový zkomplikování jakýkoliv průmyslový dopravy, veškerý, promiň, průmyslový výroby, chtěl jsem říct, taková překážka pro dopravu leteckou, pozemní, jo, že v podstatě ten útok na Irán by byl způsob, který by náš západní nebo vůbec ten jakoby rozvinutý svět během několika týdnů naprosto paralyzoval, protože nikdo nemáme prostředky na to, aby jsme za ropu, za litr benzínu nebo nafty platili 70-80 korun. Teď si to řekl. A proto bude zcela jednoduchý přesvědčit lidi k tomu, aby tam šli, aby vzali tu zbraň, aby jeli na tu frontu a bojovali za levnější ceny benzínu a vykoupili je krví. Já teda opravdu se obávám toho, že všechno směřuje tím směrem. Bylo to 1. října tohoto roku před 3 dny, kdy se oficiálně ve Spojených státech amerických výjmula jedna teroristická organizace ze seznamu teroristických organizací. Tato organizace je Mujahedin-e-Khalq, Mujahedové lidu, což je marxistická původně organizace, která fungovala během sesazení šáha Rezi Pahlavího od moci, ale která se pak s tím režimem iránským nějakým způsobem nepohodla a operovala v zahraničí, operuje dodnes v zahraničí, v Iráku na 2 místech dostala dokonce k dispozici vojenskou základnu, kterou vyklidila armáda Spojených států americké Camp Liberty a Camp Ashraf. A tam samozřejmě dochází k tlakům proti nim, protože ten irácký režim momentálně se čím dál tím víc opírá o ten iránský, ku podivu, protože tam hraje roli to náboženství, že jsou to... No, tak v první řadě a v druhé řadě jsou to také šíité a tam samozřejmě v Iráku ta šítská většina trochu determinuje politiku, ale to, že Spojené státy, dobře, můžeme namítnout, Evropská unie tuto organizaci takzvaně očistila již v roce 2009, tuším, a Velká Británie v roce 2008. Takže to není proces, který by byl nějaký neočekávaný. Ale to, že to udělali Spojené státy americké, které vlastně začaly celý tento obrovský boj proti terorismu, Patriot Act a tak dále, a kdokoliv napomáhal, jenom muslimští spolupčané ve Spojených státech, když zaplatili nějakou... Platili obě strany, aby se válka prodlužovala a tak dále. Samozřejmě, ale já vím, že tam jsou prostě lidi uvězněni ve Spojených státech za to, že podporovali nějaké islámské charity, zcela nevinně, ale zatímco celý tento režim, to, že teďka to je samozřejmě špička ledovce, že byla tato organizace teroristická očištěna a vyňata z toho seznamu teroristických organizací. Ona, tato organizace, totiž dlouhá léta byla, o tom psal
Seymour Hersh, to je novinář, který píše pro New York, je to oceněný Pulitzerovou cenou, novinář, velice prestižní, tak psal, že již několik let probíhá výcvik této organizace na nějakých tajných vojenských základnách v Arizoně. A tato organizace totiž má a byla teďka vlastně už rehabilitována proto, protože oni, ti členové této teroristické organizace, již dlouhodobě samozřejmě působí v Iránu jako elementy subverzivní, kteří tam dělají cílené atentáty na politiky a na důstojníky policejní nebo vojenské, sabotáž provádí. Údajně ten Stuxnet, ten virus, který napadnul průmyslová a jaderná zařízení Iránu, tak tam byl infiltrován právě prostřednictvím této organizace. Oni se zasloužili, že najednou dostávají jakoby tu pozornost patřičnou. Ale to, že samozřejmě za tuto organizaci lobovali vrcholoví politici Spojených států amerických, například Giuliani, ten bývalý starosta New Yorku, že jo, tak ten neustále hovořil pro dobro této organizace za peníze. Daniel, a senátoři další, jako celá lista lidí. Takhle to u nás chodí. Takže vlastně na jedné straně říkám, ne, terorismus je špatný, Al-Qaida je špatná, to je hrozba lidstva, na druhé straně dávám peníze, pomáhám je, školím je a posílám je, tamhle je ten režim, toho svrhněte. A já se jenom bojím toho, že ta tvoje krásná vize té budoucnosti bude zastíněna nějakou globální krizí, která prostě povede k termonukleární válce. Protože samozřejmě hovoříme o regionu, který má ty jaderné zbraně a neváhá je použít. Ještě za vlády George Bushe bylo na Irán nasměrováno asi 480 jaderných hlavic ze Spojených států amerických. Já se domnívám, že i to zemětřesení v roce 2006, které jim sesypalo to starobylé město Bam, takže to nebyla úplná náhoda, stejně jako ostatní zemětřesení od té doby, ale těžko se to zde dokazuje. Prosím tě, jestli bude za nějaký čas ještě nějaká centrální politika v souvislosti s naší zemí, tak tě velmi rád budu proponovat jako případného ministra zahraničních věcí před ten tvůj přehled. A smysl řekl, pro detail. Já už politikou nechci mít nic společného, tě asi zklamu. Jo? Přinejmenším predestinuje. Jo? Nicméně, jestli tu naší pozornost můžu obrátit zpátky k nám do Evropy, taky položím jako politologovi otázku. 25. září se v Madridu shromáždilo množství lidí, které se nám těžko odhaduje, nakolik šlo o desítky tisíc či o stovky tisíc obyvatel, které obklopili madridský parlament. Poslanci madridského parlamentu El Cortés prostě utekli zadním vchodem, byli rádi prostě, že jste měli vyvázli. Policie musela použít velice brutální přístup pro to, aby největší shromáždění v dějinách pofrankovského Španělska rozehnala, byli tam prostě zmydleni staří lidé a ženy bez rozdílu. Ten celý náš tady odpor vůči čínskému masakru nad Tiananmen a náš tady odpor vůči třem zadrženým prozápadným aktivistkám z kapely Pussy Riot se tím dostává do velmi zvláštního světla, když tady jedna z nejvyspělejších demokracií Evropě zmlátí desítky tisíc lidí za bílýho dne. Podobný incident se stal i v Řecku. Přesně tak. A já ti teď chci položit otázku. Co když nastane situace, že v Španělsku se těch lidí, kteří obklopí prostě parlament, nesejdou desítky tisíc, ale doopravdy ku příkladu 500 000 obyvatel. Madrid sám má, já nevím, 4,5 milionu obyvatel. Jo? Co se stane v okamžiku, kdy taková lidská síla dá státu signál, že tahle forma prostě řízení, která je zaprvé naprosto poplatlá onomu zadlužování, nemluvě o veškerých prostě korupčních a tím pádem autodestruktivních praktikách. Co se stane, když takový kritický počet obyvatelstva v tom svém odporu vůči vlastní vládě uspěje? To je precedens, který jsme tady pravděpodobně zatím ještě neměli. Jo? No tak mohli bychom oslavovat. Samozřejmě precedens nějaký tu byl.
možná celkem nepovedený, protože také bylo prolito hodně krve a trvalo to celkem dlouho, myslím tím francouzskou revoluci. A mě Výmarská republika zase napadla. No? A údajně má být ale první na řadě, údajně říkám, mě to samotného překvapilo, na jedné straně ne, ano. Že na řadě mají být Spojené státy americké, po tom, co jako první padl Sovětský svaz, tak vlastně nyní má padnout podle nějakého scénáře nějakých těch vlivových kartelů nadnárodních prostě Spojené státy americké, po té, co poslouží. Ty nemáš na mysli Panarinovou prognózu o budoucím rozpadu Spojených států na ty cirka tři jednotky, ale to, že by se v podstatě ten korporátní fašismus ve Spojených státech odvážil svrhnout i to současné řízení státu spočívající na kongresu, senátu a dvou politických stranách. Jsou to prognózy. Ano. Takže říkám, mě to na jedné straně překvapilo, na druhé nikoliv. Je korporátní fašismus ve Spojených státech silný v tom směru, že si dosadil svého kandidáta Obamu prostě jako vypiplané mládě na prezidentský post, tak je otázka, jestli do budoucna tito fašisté ještě nějaké politiky vůbec budou potřebovat, jestli nejsou schopní z toho ošetřit svými vlastními prostě bankovními a průmyslovými a polovojenskými složkami, jako je Blackwater a jak se jmenují všichni ty dárečkové. Ale a ti už se přejmenovali na XE, což znamená křižácká expedice. Nádherný, nádherný. Nicméně já nemám touhu se zabývat děním na jiných kontinentech, protože ta naše zodpovědnost se týká primárně naší země. Hele, mám chuť vyslovit ještě jednu takovou domněnku, že my bychom rádi, abychom byli schopni zvládnout samosprávu našeho státu. Nicméně pravděpodobně je nutnou podmínkou toho, abychom jako jednotlivci byli schopni zvládnout samosprávu nad naším vlastním životem. Jo? A to, jak já se zabývám prostě tou tematikou osobního vývoje, osobního růstu, mi tady ukazuje, že tudy vede cesta v okamžiku, kdy se jakési kritické množství obyvatel zadaří převzít nad svým vlastním životem vládu. Jo? Tak to je nejlepší podmínka pro to, abychom byli schopni převzít odpovědnost i za fungování našeho státu bez všech o něch vypečených institucí, počínaje školstvím, zdravotnictvím, policií, soudnictvím a tak dále. A vyvázání se také z nějakých velice nepříjemných nadnárodních nebo mezinárodních závazků, myslím tím zhruba závazek členství s kriminální organizací, která se jmenuje organizace Severoatlantické smlouvy. To bych viděl jako naprostý tou prioritu, protože jinak by se nám mohlo stát, že při jakékoliv snaze o emancipaci národní by přišli... Ti též chlapci zasáhnou jako v roce 68, ano. Proč tež mi myšlenky? Danieli, my jsme dva hovorní muži, kteří se dnes sešli... Utrhli z řetěze navíc, já vidím hodinu pokročilou. Za účelem výměny našich názorů. Jestli se nám to povedlo více nebo méně, to ať posoudí diváci. Každopádně je možné, že pokročilá hodina nám dovolí, abychom si poděkovali za to, co jsme tady vnesli do společného mlýna. Velmi jsme rád. Se takhle neviděli naposled. No. Mm-hmm. Velmi rád. Mě moc těšilo si s tebou popovídat. Doufám, že to bylo i pro diváky, jak říkáš, stravitelné a záživné. Ale to už necháme na nich, aby posoudili. Nepřebírejme zodpovědnost za druhé lidi, ano. Tak my se rádi můžeme setkat, já určitě budu Daniel, se těšit. Je to vzájemný, pouze moje regionální odlehlost to trochu komplikuje, ale díky, že jsi tu. Takže já děkuji organizátorům, vzájem, kteří vlastně tuto příležitost vytvořili pro nás. A děkuji tobě za milý rozhovor. Jo.